Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího Minecraftového videa, no a dneska, jak jste už možná poznali, tak se nacházíme na Mineru, u nás nahoře ve wellness zóně, která už teď vypadá, že je trošku lepší, že už je trošku propracovanější, ještě je tady samozřejmě hodně práce, budeme si to ukazovat, ale myslím si, že Eliška tady docela zamakala, vylepšila nám tady výřivky, uh, udělala nám tady takovouhle nedrajtovou palmu, prostě máme to tady relativně připravený, nevím, jestli vám v tom minulém videu ukazoval i tady ty, uh, tady ty převlíkárny, to se když tak ukážeme příště, a ještě než se pustíme, do dnešního videa, ve kterém budeme stavět saunu a ve kterém budeme stavět páru, tak bych chtěl zareagovat, prosím vás, na to minulý video s tím Galactusem. Chtěl bych vám jenom říct, že jsem na to chtěl původně točit reakci a pak jsem si řekl, že na to kašlu, že prostě lidi, kteří nepochopili pořád ještě to, že na Bigeho to vlastně nebyl prank ani nic špatného, ale že naopak to byla pomoc Bigemu, tak jestli jste tohle ještě pořád nepochopili, tak asi nemá smysl vám už to vysvětlovat a stejně je tak, jestli někteří nepochopili, že tady to celý s tím Galactusem je vlastně taková sranda, že tady už ty diamanty v podstatě nikdo neřeší, že šlo jenom o ten vtip, i proto on to tam nějakým způsobem vykopal, i proto já jsem na to takhle zaragal, on má content, já mám content, jestli se to někomu nelíbí, chápu, ale prostě někdo mi tam napíše, že já to moc řeším, lidi ne, právě že ne, právě že to řešíte moc vy, jedná se o fucking diamanty prostě v Minecraftu na serveru, kde jich má každý triliardu, miliardu prostě. A jestli si myslíte, že fakt já potřebuji diamanty, tak tomu snad ani nikdo nevěří, že já potřebuju diamanty, prostě, ty, jakože, legit, tohle je, jestli někdo napsal, že Pedro potřebuje diamanty, tak se úplně zbláznil. A každopádně já jsem chtěl říct, že tomu Galactusovi se ještě budeme věnovat v příštím videu, respektive mám v plánu v příštím videu tu Galactusovou pokutu vzít, která, jak už vím, na mě čeká tady ve VIP apartmánu, ale ukážu vám ji až příště. A ještě k tomu možná něco přihodím, možná pár bloků diamantů a uděláme nějaký hledání pokladu nebo něco takového, tak doufám, že vás to bude bavit. Každopádně, jak jsem říkal, tak se pustíme dneska do stavby sauny a do stavby páry. Tuším, že tady by se jsem měl v plánu mít saunu a tamhle na druhé straně by měla být pára. A já teď rychle vezu do kreativ světa, kde vám ukážu, jak jsem to vymyslel. OK, jsme tady a tohle, na co právě teď koukáte, tak je právě nějaký systém, který jsem vymyslel pod tu páru, aby to vypadalo právě hezky jako pára. Já vám to ukážu, jak to bude fungovat. V podstatě tady budou takhle dvě tlačítka u toho vstupu do té páry. Ten vstup bude pravděpodobně udělaný nějak takhle, že tady budou nějaké jako dveře, když vám to takhle jako načrtnu jenom. Takhle nějak prostě bude ten vstup do té páry. Uvidíme ještě, jak se to nadizajnuje, to bude mít na starost Eliška. V té páře budou jenom half sleby takhle, protože krsty half sleby potom funguje ten kouř a jedním tlačítkem tu páru zapnete, respektive tady tím ji teda vypínám, a tak tady tím ji takhle zapnu, že se takhle zapne a pak tím druhým tlačítkem zase když odcházím, tak aby nedělala, nedělala tu páru pořád. Ona je to teda jo lidi, ale buďme si přesírat že to je pára, tak to takhle hezky vypnu a zase můžu odejít. A když to potom takhle zakryju, tak to vlastně bude vypadat tak, že celá ta pára vlastně bude, vlastně bude uh, takhle jako vytvářená v té parní komoře, dejme tomu. Ten design a takový to ještě upravíme přímo potom tam uh, na mineru, ale takhle nějak by to mělo vypadat, tady to samozřejmě zaděláme, bude to jako stěna, bude tam nějaký světlo, ale zase můžu to takhle zapnout, prostě a pára začne takhle pářit, což mi přijde jako hodně v pohodě a tady si prostě vlezete a, a pára, kámo, pára a odcházíte, vypnete páru prostě, jo, uhasíte to tady samozřejmě a můžete jít pryč, tak, to je jedna z věcí a pak druhou věc, kterou jsem tady vymýšlel, je ta sauna, e, chtěl jsem tam vymyslet nějaký prosklený dveře, e, takhle, řeknu, možná by to šlo, asi by to určitě šlo, možná, že takhle to je vlastně i tak trošku vyřešený, ale jo, že by to byly, oh, tamhle jsem zkoušel nějakou sprchu lidi mimochodem, takhle, že by, že by byla sprcha, ale dobrý, to nebudeme tady nebudeme ukazovat. Myslel jsem si, že by to mohlo být tak, že by to prostě takhle jako fungovalo, že tam budou takhle prosklené dveře, ale mně se tady pak nelíbí, že by tady byl takhle jako rantl, bylo by to takový divný, nevím. A každopádně saunu jsem vymyslel tak, že vlastně tady bude jenom takhle nějak jako jednoduše sauna prostě a tady tím budete jak kdyby zapínat, že zapnete jakoby ty kamna, jo, je to, je to možná trošku trapný, jo, ale, ale my přijde mi to docela jako v pohodě, tady pod tím je samozřejmě ten, samozřejmě uh, zase opět to stejné jako u té u tý tý, u té páry, že tam, je, že tam je ten firecam. Takže si myslím, že takhle by to mohlo být docela dobrý. Pojďme se vrátit na miner, pojďme získat nějaký věci, které na to potřebuju a pojďme se na to vrhnout. No tak jo, mám připravený nějaký věci, které si myslím, že by mi měly stačit a snad to pomocí nich postavím. E, začneme asi se mnou a potom se vrhneme na tu páru a abych to už nevokecával, tak si dáme tady ze stavby nějaký krátký time lapse. Takže jdeme na to. nějaký základ mám teda hotový. ještě to půjdeme teď dodělat, ale chtěl jsem vám ukázat i něco, jak jsem tady přemýšlel a podobně. V první řadě je tady trošku méně místa, než jsem si myslel. Já ještě, nevím, jak to budeme designovat. Já jsem to zatím udělal tak, že prostě tady, tady to teď vede i ta sauna, i tady to vede až takhle do kraje. Ty okna samozřejmě pravděpodobně zrušíme, to nechám na Ališce, ale tady ty dvě okna pravděpodobně budou zrušený a jak jsem říkal, tak jsem tu stěnu by udělal tak, aby to byla jako jednolitá místnost. Přijde mi teda trošku malá, ale říkám si, že to bude hezký, stejně tak v té sauně, že to je vlastně podobně, je to vlastně obojí podobně velký, tady už jsem to docela i připravil takhle, že mi to přijde docela dobrý a líbí se mi, že vlastně tady nahoru do té sauny, když to zkusím, jestli se mi to povede. Jo, ja, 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 jo, ja. tak, můžu tady v sauně prostě nahorním takhle postup ležet, což mi přijde docela vtipný, že tady můžu sedět takhle, já tady můžu úplně ležet jako saunice, úplně na pohodičku, škoda, že nemůžu být na zádech, to by mi mega vtipný, ale každopádně takhle mi to přišlo jako srandovní, tady budou ty kamna, to ještě teď doděláme, respektive to můžeme dodělat teď hned, to jsem vám chtěl ukázat ve videu, jak to, jak to mám vymyšlený. Mám to vymyšlený tak, že tady bude normálně takhle s, tady bude normálně takhle ten campfire, potom tady na to dáme takhle ty kamna, který normálně budou jako hřát, ale když na to dáme tohle, tak rázem, rázem oni hřát jakoby přestávají, jo, jak vidíte. A potom už to zapínáme, vypínáme, jasně, občas takhle proto, ale nehřejou tolik. A takhle to potom můžu otevřít a jakoby zapnete, Dejme tomu, že zapnete prostě tu saunu, jo. Dalo by se tady ještě napojit nějaký jako redstoneový jako obvůdek, že by to, že by to nějak se rozsvítilo, nebo něco v tom stylu, ale zas uh, ne, ne, úplně nemám jako chuť, nebo nemyslím si, že je tak extrémně důležitý to tady takhle extrémně jako propracovávat, takže mi přijde tohle jako takový hezký řešení. Ještě bych chtěl určitě udělat jednu věc, pokud tady někde najdu, podle mě jo, určitě, pokud tady u sebe někde najdu nějaký item framey, mám všechno, co potřebuju. V první řadě bych sem sem chtěl dát ještě někam tady ten polejvák na to. Možná, že by byl dobrý tady dole. Upřímně mám fakt problém s tím místem, jo, vím, že to není ideální. Možná by to stálo za toto udělat takhle teda, jako nevím, jestli mi líbí tady to mít takhle otevřený nebo zavřený. Ale možná by stálo za toto udělat prostě jenom takhle, že tady ta saunící plocha bude jakoby jenom tady a potom tady takhle a potom tady na té druhé straně právě bude takhle by to polejvadlo na ty kamna, že to tím by můžete polejvat a pak by se mi ještě líbilo, když bychom sem dali takhle takový ty hodiny klasický, které jsou, oni tam jsou přesýpací hodiny, jo, což je... Což je docela zajímavý a bylo by to vtipný to udělat, ale Dáme tam nomé takové ty klasický, tady ty hodiny prostě, že aspoň ty lidi budou nějakým způsobem vědět, jak dlouhý čas tady trávili. Rovnou to tady takhle zmizíme, což znamená invisible, takhle šup, což znamená máme tady takhle hezky hodiny a rozhodně by stálo za to sem dát nějaký světlo, ale to už bych nechal možná na Elišce. A nebo bych to vyřešil tak, že bych tam dal prostě do rohu nějakou jako lampu. Ohoho, oho, oho, tak to nechceš kámu tohle, tak to nechceš, aby tam bylo, musíme tam dát lampu nutně, Kámo, tady nebouchej, jakože ne, že by tady byly potom nějaký brutální redstoneový obvody, ale tohle nechceš. E, tak si jako říkám, že by možná tady takhle ta lampa nebyla jako úplně špatná. E, nechám to tady zatím takhle, nechám to tady zatím takhle. Tady potom dáme standardně takhle dveře. Jak jsem říkal, přemýšlel jsem nad tím to udělat trošku jinak, ale takhle mi to asi dává jako smysl. A možná bych dal tlačítko jenom takhle sem a potom bych dal tlačítko takhle sem. Takhle mi to přijde jako dobrý, že to je takový hezky jako zaplněný, vypadá to dobře, prostě tady můžete si lehnout, můžete si zapnout prostě tu, uh, tu uh, saunu a přijeme to v pohodě. Možná by bylo vtipný, že by ta sauna svítila, když bych ji otevřel, tak by zhasla, jako že když tady bude týpek, tak se nic nespaune, nevím. Každopé ty designové věci nechám tady na Elišce. Pojďme se ještě podívat teda tady, tady jsem vám to nechal trošku otevřený, abyste viděli, jak to funguje. Funguje to tak, že jsou tady dva redstoneový obvody, uh, jeden vede do tady té liney dispenserů, druhý do tady té liney dispenserů. Tady v té liney dispenserů máme kbelíky s vodou, který hasí ty, hasí ty campfirey a tady máme zase uh, flint and steely, který ty campfire zapalujou. Mám to takhle navedený tady, prostě blbě, lidi, je to prostě, berte to fakt s rezervou, tady ten Redstone je obvod, jo. U těch kbelíků to musí být tak, že aby to tu vodu zase vzalo zpátky, tak se to musí jako zdvojit, což znamená, když to zmačknu, tak projde. první signál tady tou krátkou, udělá cvak, vyplivne se voda a zůstane tam. A mezi tím tady projede takhle, je to přesně načasovaný na úplně nejkratší dobu, dalšíma tady repeat rama, projede tudy a cvakne po a tím pádem to tu vodu vezme pryč. Jo? Pokud bychom to neudělali tady to takto, tak to nebude fungovat. Tady to máme potom velmi jednoduše, ukážu vám, jak to bude fungovat. Tady tím cvaknu, zapnu to, můžu přesto dát zase tady už to je jasný ty, ty sleby, ale ukážu vám ještě, jak funguje ta voda, abyste to viděli. A teď, když zmačknu tohle, tak to vyplivne vodu a vezme to vodu zpátky aby zase jsem to mohl zapnout. Takže proto je tam to zdvojení. A tady to bude vypadat takhle. A tady bych potom udělal už jenom, už jenom jako vyloženě to, že bych tady dal třeba takhle nějakým takovýmhle jako způsobem. Vlastně jenom takový jako posezení. A nebo bych to taky udělal jako jenom tak jako jednoduše. V podstatě jako... Aby to nebylo úplně jako až do kraje, aby tady byl nějaký jako prostor. Přijde mi to tady prostě dost stísněný. E, možná tady to rozhodnutí toho interiéru nechám na Elišce že si myslím, že Eliška je tady na to mnohem lepší, já jsem tady přesné Redstone, ty dveře, tak ty bych zase ovládal potom jako tady, anebo případně tam můžeme dát i takový ty modrý dveře, který máme tamhle. To si myslím, že by mohlo vypadat hezky. Možná bychom je mohli dát i do sauny, aby se prostě otvíraly velmi jednoduše. Tady ty tam stoprocentně dáme. Eliška tam, když tak potom dá nějaký další, a teď on to nechci hledat daleko. Ale tady ty tam vypadají dobře, to mi přijde jako dobrý. A tamhle bychom to taky mohli upravit. To upravíme. Tohle to ještě upravíme. Tady předpokládám, že po celém tom velnesu bude nějaký koberec nebo něco takového. Vím, že koberec není ideální, ale aby to bylo hezky prosvětlené a vypadalo to dobře, tak budeme předstírat, že to je něco jiného. Předpokládám, že to takhle nebude a hlavně já si myslím, že v příštím díle už to budeme mít regulérně jako dodělaný, že už vám ukážu jako finální, finální totální wellness, že už ho jako spustíme, protože tady už chybí jenom dodělat takový ten ledový chodník, což je jako v pohodě, nemyslím si, že je nutný tady to točit jako točit na díl, i kdybyste hodně chtěli, tak dejte vědět, můžeme tady udělat nějaký ledový bazenek a tady bych chtěl udělat takový ten chodník, ve kterém se střídá teplá a studená voda. Tak když tak dejte vědět, kdybyste to chtěli, ale předpokládám, že to už není zas tak zábavný. Tady se dodělají sprchy, dodělá se nějaký design lehátka a podobně. Tady vlastně všechny redstone už máme připravený tím pádem. Tamhle máme redstone připravený, tamhle máme, když tomu budeme říkat, redstone připravený. Vchod tady máme připravený, prostě, že tady už to funguje všechno, tady už to máme všechno pěkně nastavený. A já si myslím, že v někdy blízký budoucnosti, už tady budeme ukazovat, jak vypadá wellness, možná uděláme nějaký event, možná slavnostně otevřeme, ještě nevím, možná to jenom prostě natočím a necháme to být. Uvidíme, každopádně pro dnešní video to bude všechno. Mega muzikou za zajímavý, doufám, že se vám líbilo, pokud je tak určitě dejte like. Pokud případně ještě nemáte odběr, tak ho prosím dejte. Teď se ty odběry trošku zvedají, tak prosím, pokud se to dokoukali až sem a nemáte u mě odběr, tak budu mega moc rád, když ten odběr dáte a případně pokud už ten odběr máte, tak klidně můžete dát zvoneček, ať vám žádný další video. Uh, já už se nebudu okecávat, díky moc, užijte si víkend, mějte se fajn, mimochodem o víkendu v neděli bude Gravitrax, tak doufám, že vás to potěší, protože to video podle mě je fakt super, tak se určitě v neděli v 15 hodin podívejte a jo, to je všechno, mějte se fajn, díky moc a vidíme se příště, čau.